Po delší době připravuje hlavní město výstavbu nových bytových domů. Jednou z vybraných lokalit jsou Dolní Počernice, konkrétně v blízkosti ulic Třemošická a U Konečné. Zde probíhají poslední inženýrsko-geologické práce. Samozřejmě těch kroků je ještě celá řada, ale teď vidíte právě ten geologický, nebo spíše už inženýrský průzkum. Stavební povolení v tuto chvíli máme, to znamená, že teď se spíš budou provádět už vlastně soutěže vlastně zhotovitele stavby. V této lokalitě vyroste 9 tří a 4 podlažních bytových domů s celkovým počtem 310 bytových jednotek. Projekt počítá i s dětskými hřišti a s komplexní občanskou vybaveností. Je to v podstatě připraveno tak, že zde budou i 3 dětská hřiště, kompletní infrastruktura, i parkování, zastávka autobusu a veškerá ta občanská vybavenost. Pro nájemníky bude k dispozici 400 parkovacích míst. Nebudou chybět ani nebytové prostory určené pro lékaře a občanské kluby. To znamená, že v těch nebytových prostorech je právě plánováno jak ordinace zubního lékaře, praktického pediatra, je dále zde počítáno i s klubem pro matky s dětmi. Předpokládané náklady projektu se pohybují kolem 1 miliardy korun. V roce 2019 by se začalo stavět spíše v druhé polovině roku a konec je předpokládaný vlastně, kdy už byl kolaudace rok 2022-2023. Blízko realizace mají v naší metropoli ještě další dva projekty. Podobné bytové domy by měly vzniknout na Černém mostě a v Praze 13. David Vilček, Televize Praha.